Lukaše Skorupského, který je zatím nejlepším hráčem Empoli. Vyval 100% šance Juanu Cuadradovi a teď Gonzalo Higuaín, ale na tento pokus už byl krátký. 65. minuta a Juventus. Ještě jednou se podívejme. Lemina. Se Alexandrov to byl, který přihrával před branku a Empoli má na soupisce ještě jednoho Gruzince Romana Chamturiu, ale ten je mentálně zraněn. Gonzalo Higuaín. Jeho rána a gól. 67. minuta. A Juventus zvyšuje na 2-0. Víci navedl na levou nohu a ukázal, že umí oběma. Zambelli, obrovská chyba, Gonzalo Higuaín a je to 3-0. V 70. minutě, no tak jestli to takhle bude pokračovat tam, kde být měl a opět se k němu dostal míč. Tentokrát po obrovské chybě Marca Zambelliho. Marco Zambelli chtěl hrát